Může se Midger jednou stát nejpoužívanějším grafickým editorem a smazat z povrchu zemského staré zavedené značky, jako je třeba Adobe Photoshop? Donedávna to vypadalo jako nemožné. Midjourney je přece něco úplně jiného než Photoshop. Nějaký generativní nástroj se přece nemůže rovnat plnému grafickému profesionálnímu editoru. Po dnešku se i já začínám přiklánět k té neuvěřitelné možnosti, že grafické editory, jak je známé, se možná odporoučí do pixelového nebe a věčného zapomenutí. Midjourney právě představilo editor. Webové prostředí ještě včera mělo tlačítka Repaint a Reframe, pod kterými se skrývala další sada tlačítek bylo různé funkce, a tak jste neustále klikali na nějaká tlačítka a vraceli se tam a zpět. Rozhodně to byl posun vpřed v porovnání s Discordem, ale pořád to bylo takové příliš otlačítkované. A dnes už se můžete tlačítkem Editor přesunout na jedinou obrazovku, kde máte všechny editační funkce pohromadě, můžete kombinovat a nastavovat jakékoliv uživatelsky přívětivé hodnoty. Začnu vpravo nahoře. Tohle byla funkce pan a později reframe. Jsou zde nejobvyklejší poměry stran obrázku, klikem na ně zvětšíte plátno a můžete dogenerovat zbytek obrázku. Ale daleko větší pokrok je, že můžete původní obrázek na plátně zmenšovat až 10x. Předchozí možnost byla jen dvojnásobné zmenšení jako zoom out. Uprostřed obrázku je také čtverec se šipkami, tím můžete pohybovat obrázkem volně kdekoliv v poploše plátna. zjevně můžete původní obrázeky nechat ohříznout. Zároveň lze přidat plochu jen na jedné libovolné straně pomocí táhel na vnějších stranách okolo obrázku. Opět žádné číselné omezení, volně hýbete velikostí, jak potřebujete. Další nástroj je vytvoření masky, dřív to byla repaint, znáte to taky jako inpainting. Nastavíte si velikost štětce tažením slideru a nebo to lze také udělat scrollováním kolečkem myši, jako byste chtěli zoomovat. A pak už veselé malujete, tedy vytváříte masku, do které se bude generovat nový motiv kterékoliv chvíli vašeho editování můžete změnit prompt a tlačítkem Submit nechat prompt vygenerovat. Přijde mi tedy praktičtější mít otevřené dva taby v prohlížeči, v jednom editovat a v druhém pozorovat, co se z promptu vyvrbilo. A máte-li dva monitory, jste za vodou. Dá doleva jsou tlačítka Undo a Redo, tedy vrace o jeden krok zpátky a udělej vrácený krok znovu. Undo se dá nahradit klávesovou zkratkou Ctrl-Z. Obvyklé Ctrl-Y pro Redo nefunguje a nepodařilo se mi najít informaci, jestli zkratka vůbec existuje. Tlačítko Reset vrátí obrázek do původního stavu jedním klikem. Pokud tlačítko Reset nepoužijete, můžete klidně editor opustit a vše zůstane v posledním editovaném stavu. Takže i když v jednom jediném okně budete chodit kontrolovat, co se z prantu urodilo, tak se při každém vracení do editoru dostanete k tomu rozdělanému stavu. To se hodí v situacích jako dnes, kdy se asi novou funkci rozhodli zkoušet úplně všichni a na půl hodinky se mi Journey rozhodlo se s námi nebavit. Poslední nebo první vsada Erase a Restore bude asi jasná. Erase je ta funkce, kterou malujete do obrázku a vybíráte tím místa, která se budou generovat znovu. Restore dělá opačnou práci. Vybíráte malování místo, kde vám předtím ujela ruka a nevíte, kdy vám pojede druhá a chcete obrázek nechat, jak byl původně. Pokud máte aktivní tlačítko Erase, pak stačí podržet klávesu Shift a jednak vidíte, co původně bylo v obrázku před vymazáním a jednak můžete za stále udržení Shiftu mazat opačně, tedy vracet kousky původního obrázku zpět. Ještě udělám malou odbočku k těm stavům, kdy Midgerny nefunguje. Nerozbijte si klávesnici ani monitor, nebouchejte do stolu, ty věci za to nemůžou. Ani jim nenadávejte, oni vás stejně neslyší. Zabavte se tím, že zjistíte, co se děje. Na webu je to tlačítko vlevo dole Help, pokud je něco not OK, tak to fungovat nebude. Můžete se přesunout na Midgerny Discord, tam už vás bude víc. A tam můžete křičet na ostatní lidi, kteří za to taky nemůžou případně prokázat, že jste jako ostatní slepí a negramotní a hned po to oznámení velkými písmeny něco se rozbilo, víme o tom a pracujeme na tom. Můžete přidat další zbytečnou otázku, co se jako děje a jestli vám někdo může pomoct, protože to je nespravedlivé a určitě se to děje jenom vám. Tento nový editor je podle mě velký krok v uživatelském komfortu a i když je pro zatím Midjourney stále něco úplně jiného než Photoshop, Vypadá to, že se vývojáři nebojí jít svou vlastní cestou, třeba nabídnout uživatelům takové funkce, které se běžně očekávají od profesionálního softwaru na editaci obrázků. Vzhledem k tomu, že se midgerny za dva roky neuvěřitelně posunulo v kvalitě generovaných obrázků, je jasné, že tady už se není moc kam posunovat, takže je potřeba se soustředit na další aspekty, které mohou přivést mnoho dalších platících zákazníků. A tím nový editor a jeho ovládání určitě je.